Dámy a pánové, vážení diváci, dovolte mi, abych vás přivítal u, teď už to můžu říct, s ledovým klidem, u finální epizody, doufejme, v uvozovkách, protože všechny armády na mapě již jsou zničené, není tady žádné jiné království, které by nám stálo v cestě, když se podíváme na mapu, a začátek bude opravdu epický. Já doufám, že svatba, jenž nás teď čeká, se vám bude líbit a doufám, že zároveň jste se i pěkně vyšvihli, protože my určitě. Svatba bude jediná, já jsem rád, že se nám v podstatě podařila, nebo alespoň podaří, doufejme. Ano, máme jeden rok na to, aby jsme se oženili. No, asi by to hodně naštvalo, kdyby jsme na jednou rok lítali někde tamhle na druhé straně světa a nechali nevěstu čekat. Asi by nám to nepřidalo. No nevadí, přestaňme dělat blbosti a pojďme. Počkej, co? Pojďme se oženit. Teď je otázka, na co jsem měl kliknout, protože teď si upřímně nejsem jistý. Tolikrát jsem se tady neženil. Tu se dělá tus. Tak co? Ano. Jsme připraveni. Tak jo, to je všechno, kdy měla být ta. Výborně, výborně. Dámy a pánové, vítejte na naší svatbě, kde víno poteče proudem, jídla, víno, řekli jsme víno? Jo, víno. A jídla tady bude habaděj. Kuřecí řízky s bramborovým salátem, ty tady nesmí chybět. Samozřejmě rum, protože znáte to, kein rum, kein sturm, jenž v našem případě platí dvojnásob. No a nějaký ty nealkoholický nápoje. Bohužel zvuk tady není, no. To se nedá, ale jsme krásní, jsme fešáci, to fakt musím říct. Ha! I naše nevěsta ujde. Sakra, to je pořádný kus. Tak. A svatební noc, no, tu si necháme na někdy jindy. Tak, teď jsme svojí. Teď jsme svojí, no počkej, zkusíme ještě v rychlosti se podívat do hradu, jestli tady je naše paní nebo ne. Otázka, vlastně dobrá otázka. Kde je moje žena? Ha! Já to nevím. Budeme se muset podívat do všech, no jo, do všech našich měst. Tak, moment. Notýsek. Charaktery. Najdu se tady pod korzárem? Ano, ano, ano. Tak, Titus Legatus, Fraternin-law, Brother-in-law, Forbesa, Life. Tady máme ženu. Tak, a moje žena se nachází, dobře, ta nic nemá, to je absolutně jasný. Že bych si rozmyslel s ní to, že se rozvedeme. Tak, co pak? Ono jí 19, no vida, hele, já myslím, že je jako pěkná, nevybrali jsme si špatně, byla to sice rychlovka, hele, čau, jdeme do toho, jasně, tak není problém. Když jsme zmlátili toho frajera, Lorda Montevara, který měl o ní zájem, ale to nevadí. Tak jo, tak já myslím, že se podíváme do, asi do Sarleonu, tam by mohla bejt. A pak okamžitě zlikvidoval všechen ten zbytek těch NPCček, co tady běhá po mapě. Zároveň můžeme rozpustit naší armádu, protože tolik lidí už potřebovat nebudeme. Přece jenom máme zničit jenom pár jednotek běhajících někde po mapě. Což asi nebude zrovna tak jednoduchý, ale to v podstatě nevadí. Takže já to vidím, že v podstatě všechny ty jednotky propouštíme, teda dáme je do města, aby to bránili. Jediný, co si necháme, tak asi budou teda rytíři, že jo? A nebo ví, no, protože tady jde o to, že ty malé jednotky nedoběhneme. Jo, takže všechny tyhle ty ptákoviny musí pryč. Druhá věc, to jsem nechtěl říct, potřebujeme ušetřit na jídle. To je asi ode mě velice hnusné. Pravděpodobně ženský by mě chtěli za to pověsit za koule do průvanu, jak se říká. Na jídle by se nikdy nemělo šetřit, to
to jako, to musím přiznat. Ale taky to hra. Že jo. I tak se to musí brát s rezervou. Sranda musí být. I kdyby na chleba nebylo, i když by to jakože hodně, hodně nepotěšilo, když by nebylo na chleba. To je spíš smutné. To je velice smutné, když není na chleba. No, ale já myslím, že tohle stačí. 490 nás je. Jídlo, jídlo máme 3 zadky s prominutím. No, nechtěl jsem to říct 3 prdele. Ale nic. Tak, Victory Progress. Jak to tady vypadá? Crushed. Takže heretiky. A barbary hledat. To je docela problém, nebo respektive podíváme se do vašeho hradu. Pošleme někam patrolu. Small band of enemies, 7 cross keep. Čili to musí být nějaká ta armáda demon, no armáda jednotka. Úderná družina. Budeme tomu třeba říkat úderná družina. Vyšleme patrolu. Uvidíme kam. Já bych řekl, že okolo Sarleonu by ta patrola mohla jezdit. A nebo u toho Seven Crosskeepu. Rozhodně tam to pošleme. Tak, konstábl. Potřebuju patrolu. To je blbý, no. Že ono to jenom tady v okolí projede. Tak, Seven Crosskeep. Vyšlete patrolu. Výborně. Tak, přejmenovat. Tento hrad taky jde. Jo. Takže v případě nouze Hvězda smrti bychom to mohli nazvat. Ale to je blbost. Tak jo. Nic tady není. A my jdeme na sever. Seven Crosskeeps. Malá banda, no. Teď je to nejhorší ta část, kdy prostě člověk musí jezdit po mapě a ničit úplně všechno. Aby měl vůbec šanci na toto dokončit. To je prostě ta nevýhoda tohohle modu. Prostě tady budeme opravdu drtit jenom takovýhle malý jednotky. Nic víc tady nebude. Možná, když by se nám podařilo najít hnízdo. No, jeskyni, no, znáte to, že jo. Znič, jeskyni a... Problém je vyřešen. Pojď soudru, to je ono. A teď se smátí. A nebo ne. No, já počítám, že by možná stačilo takových 5 družin sunda. Ovšem to nemůžeme říct o družině démonů, protože nevíme, kde jsou. Tady u těch Mistmountain opičáků si jsme jistí, kde jsou. Ty jsou jenom na severu, nikde prostě jinde nejsou. To je na tom to nejlepší. On je tady turnaj, tady bude dokonce možná i moje žena, bych řekl. Podíváme se. No jo, za ní zajít, no to nevadí, anebo naše žena počká. Jo, počká. To není zase tak hrozný. Jo, do hospody. Sakra, na to jsme zapomněli. Pít se musí vždycky dodržovat. Pitný režim. Minimálně 1,5 rumu. Vida a... Nechť. Všichni ví, že Korzár a jeho družina zaplatila všem jednu rundu. Tak jo, a my mizíme. Máme práci. Nesmíme se flákat. No, mě by spíš zajímalo... Jestli opravdu tady není úkol na... Není. Na... Ježišmarja, jak se zase to jmenuje? Na... To prkyný podlahy. Člověk je po jídle, jo, v klidu. Tak teďka tráví a zapomíná... Jak to nazvat? Jeskyni, jasně. Patrolling. Bylo by dobrý, když se podíváme... Patrolling around. To je ono. Někde tady mají možná asi tu jeskyni schovanou. Protože když člověk se podívá na tu jednotku,
Patrolling around Mistmountain Hideout, tak to značí, že tady někde je v okolí ta jeskyně. A když tady patrolujou, tak to tady prostě někde musí být. Všichni utíkají, jasně, to je mi jasný. Čekají, čekají, čekají. A v nějaký tý hřeti tady prostě to musí být. A jestli to nás blokuje od vítězství, že musíme najít tady ten ptákovinec, no tak to je jako hodně špatný. Proto to jinak asi budeme hledat hodně dlouho. Upřímně, za Ravenstein jsem nehrál tak často, takže nemůžu přesně říct, kde se nachází. Možná proto se tomu říká tajná základna. Aby nebyla na oči, jo. Tohle je vražda. No, ale pořád je to lepší, než aby vraždili nás, že jo? Bude se mordovat. To se mi vždycky líbilo, jak v tom českém seriálu, historickém, ať žijí rytíři. Takový no, nechci říct úplně, že to je dětský seriál, ale nazveme to rodinný. Kde tam hráli kolegové z historické skupiny. A tak když vždycky vyprávěli, tyjo, jak ty s těma dětma se natáčelo dobře, tak to byla děsná sranda to poslouchat. I zároveň potom to vidět. Takže pokud jste neviděli rodinný seriál Ať žijí duchové, tak se když tak na to rozhodně podívejte, stojí to za to. I když většina lidí říká, že v podstatě nic moc, já naopak jako člen skupiny historického šermu můžu říct, že mně se to absolutně líbí. Jo, je jasný prostě, že když je to nízkorozpočtový, tak že to nebude prostě... A našli jsme to! Ty krásu, máme to! Bingo! Tak jo. Uděláme ale trošku jakože... Empire Knighty. Dáme Empire Knighty do útoku. Jo. Nebo draky. Jo, tady si jako, když se podíváte na to, kolik stojí, tak většinou čím dražší je jednotka, tak tím lepší výbavu má. Tak jdeme do draků. Ty mě budou doprovázet. Jdeme je zničit. Pojď, pánové, před. Rychlá úderná jednotka Impéria je připravena k nasazení. Vošouch. To se mi snad zdá. Palte. Vlastně vy nemůžete palit. Pal. Pořádně zamíříme. Wow, těch je. Sekerníka, okamžitě sekerníka. Wow, on ho rozsekal na maděru. Tohle nevypadá dobře. Jsme tady jak na střelnici. Bíte! Co vyvádíš? Skoro mi to připomíná teďka Kingdom Come. Tam taky, tyjo. Když jsme bojovali s jedním frajerem 5 minut. Povyšeným banditou. Jakých 50 nebo 70 bude na nás. Ještě, že mají ty nejslabší ruky, nic mi neudělají. Tohle je spíš takový jako Terminátor. Já se vrátím. Kolik jich je mrtvých? 53. Konec? Tak konec, 50. No, 50 na kolik? Na 7 lidí. To je jakože dobrá ferovka, ne? Já zase bych řekl. Tak, podíváme se na Victory Progress. Crushed, ne.
Tak ještě ne. 14:50, Snowwolf Clan. Hold, budeme lovit, lovit, dokud tam nebude napsáno zničeno. Když budu zničený, tak budeme mít klid. Ještě, že mají slabý koně. Jestli člověk může prosekat přímo tu cestu skrz ně, doslova. Jako vždycky jako z nouze, že jo. Sice nemám rád ničení koníků, ale tak u těch nejsilnějších jednotek potom, jak je zastavit? No prostě koně odstřelit, že jo. Tak. To máme za sebou jednu družinu méně, je to nudná část, jo. Člověk by si asi představoval, že to finále je prostě top. Bohužel. Je to prostě, jak to vyjde, jo. Tak, ten ho chytne, nechytne ho. My ho chytneme. Speed 5.1, 5.8, od 0.7 máme. Zaprdelý větší oheň, než oni. Dobře, to budeme dělat, že to nikdo neviděl. Jako kdyby nám vyhládlo. Ty rány, ty jdou totálně shaderem. Že už bychom byli tak křiví a opravdu si potřebujeme odpočnout po 56 hodinách. To je strašný. Nikdo nám nestojí v cestě. Jenom taková banda malých vošouchů. Válečníci. Nagové, válečníci. Z Defeated. By mě zajímalo, jak je možný, že někdo ještě teďka prohrává, jo? Protože tady už nikdo není. Nikdo tady není. Jenom pár NPC. Jo, vlastně na druhou stranu singaliští otrokáři tady jsou ještě. To bych kecal, pardon. Ty tady jsou a ty budou furt otrokáři. No. Já bych plánoval, že až to potom budeme hrát znovu, tak bychom se přidali k Ravnštěrnu. Nebo respektive, děláme si vlastní království, ale víra bude obsahovat Ravnštěrn. Jedině tak bychom v podstatě mohli mít draky, že jo? A i ty lukostřelce. Protože abyste třeba získali Iceguard, ty fréry, ty profesionální lučišníky, tak člověk musí mít Noldorskou víru. Čili když bychom potom jeden hrad, tam kde není žádný rytířský řád, si zakoupili možnost udělání rytířského řádu, tak tam by byly Ice Misti. A v druhém by byly draci. Takže bychom měli dva profesionální rytířské řády k dispozici, což se jako hodí. Co máme, pozor. Třetí rytířský řád, který obsahuje ravenštenskou víru, tak se je taky v podstatě Raven Spear, což jsou kopiníci. Jezdečtí. Což není, sice mají musím říct, že mají fakt jako slabou zbroj. Nebo respektive páže má slabou zbroj, ale tak to mají všechny slabou zbroj. Tak, zastavíme se v hospodě, protože morálka hodně rychle zase už vyprchává. Medium size. To je vždycky nějak takhle tako. Oh, wow, Mitten Veil.
Řekl, že už prostě ty mistmauteni, počkej, co? Proč nemůžu pít? My nemůžeme pít, to je špatný. Sedus. Nepotřebujeme. No, něco se stalo. Horáka jde ke dnu. Mě by zajímalo proč. Tak musíme pryč okamžitě do Ramčtarnu. Zjistit důvod. Wow. Karen Legatus. Těch lidí, co normálně opouští nebo jsou vyhazováni, to je neskutečný. Každou chvíli náš císař někoho vyhodí. Hm, tak jo, no. Tady nám něco chybí. Nemůžeme chlastat. Proč? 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 Takhle morálka půjde ke dnu a já jsem v háji. Tomu říkám teda konec na konec. Jo, prachy! Co to? Vždyť jsem měl miliony. No tak nic, tak jdeme prodávat. Inventář 2000. Wow. Teď jsem měl... No, musíme jít na rytířský turnaj, tyva, takže nakonec já nebudu mít ještě ani prachy. Arena. Dobře, no, tak tohle... Balonbrej, Avendor, Iškoman. Takže do Avendoru musíme. A okamžitě prodat všechny naše zbroje a tyhle ptákoviny. Sell price 1500, 170, 27 tisíc, no tak jo no, Imperial Elite. Blbý. To je opravdu blbý tohleto, upřímně. Teď už jsem zjistil, že jsme na tom špatně dokonce. No tak jde no, počkej, report, bageta. Jak jsme na tom s bagetou? Minus 130 tisíc. Jo, tak takhle to je. My máme dluh. 126 tisíc. Kurva. Tak teď už tomu rozumím. My jsme se zadlužili, potřebujeme půjčit si. Tak. Zjistíme si tady ještě turnaj. Wow. Tak. Dáme pane, tak to musím říct, že se jako omlouvám. To jsem jakože nečekal. Wow, retorika, to jsme nečetli. Je prostě takhle se to vyvrbí. $27,000, $2,000. No tak jdem na turnaj, potřebujeme vsadit na sebe. 500 denárů, kolik vyhráme? 6,5 tisíce, no to není dobrý mas. No, to nepotěší. To fakt jako nepotěší. Útěšník? Ještě někdo to pumpuje? Je pravda, že jako když jsem viděl ty miliony, co jsme měli, takže jsem neřešil absolutně, co se děje. Protože poslední turnaj, no, to bude nějakých 10 epizod, co jsme byli pryč. Takže jako nesmíme v žádném případě prohrát. Dobro, zmlaťo. Tady to vypadá, že je všechny zmlátíme. Akorát bacha na ty modrý. Kde je tým? Musíme se udržovat. Rozestupy jsou statila. Dobrý.
chudáci. Rytíři Ebony Gauntletu. Aha. Proto jsem si říkal, že je divný, že nemůžeme chlastat, protože nemáme... prachy. Být zadluženej, to není dobrý. Vedle, vedle. Dobrý. No, na to bude tětivu hodně rychle, to bude nějaký profesionál. Udržovat rozestupy vždycky, vyhnout se útěšníkovi je jednoduchý, mít ho na okraji obrazovky. Levá nebo pravá. A jedno, jak blízko budete. Vidíte? Ani jednou se netrefil. Jo, tak on to byl hrdina dokonce, tak se není čemu divit. Kdyby já strefil, tak to bude hodně, hodně bolet. Tak a příště... No to si děláš kozy! Ne, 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 musíme blíž, musíme blíž! On jde po mně! Dej mu, dej mu, dej mu! Ne, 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 zmlaďo! Ty vole, my máme štígro! 2v2. Sadím 5000, teďka už si věřím. Jo, tak toho asi teďka lituju. Dobrý. Dobrý, good. Takže rytíř Ebony Gauntletu tady bude proti mě ve finále. No, tak jo, to bude zajímavý. Tak, co dostaneme? Zpomalit, zpomalit, zpomalit. A je to. Pápa. Tak, peníze máme. Dlužíme 100 000, no, tak. To je blbý. Co si budeme, dámy a pánové, povídat? Valonbrey. Tak, okamžitě musíme do Valonbrey odjet. Ale zase na druhou stranu je to takový zpestření, že jo? Blanskary Raiders ty mě nezajímají. Valonbrey. Stihneme to vůbec? Oh, weekly report. No, lidi utíkají, no. Tak tady se není čemu divit. Je to Battle Raider. Maritime Scouting Force. To je absolutně jedno, jestli se podíváme, Victory Progress. Ty nás nezajímají. Jasně. Minor Faction Armies. To není braný jako armáda, teda předpokládám. Že jo? Neměla by být. Tam tisíc, tisíc, tisíc. Construction Report, nic se neděje. Všechno máme všude dokončený, což je dobře. No, nazdar. $76 000 mě ty feléři stojí. Co není čemu divit, když máme profesionální armádu. Tak, turnaj. Tady vsadím 5 000 prvně. Já si nejsem úplně jistý, no jasně, dostaneme šity. Přejeme sekeru. Oni jdou po mně, normálně ty sičáci, ty to... Jim burst. Ty jdou prostě all in mě.
Byl hrdina, ne? Sadíme 15 tisíc. Jdem do toho. To je ono, zmaťte, frajeři, zkus mu ještě dát jednu ránu. Kdyby jsme byli my ty vyprostřed, tak jsme v háji. Kde jsou ty časy, kdy jsme museli farmit? V podstatě turné, aby jsme si viděli na sebe 10 tisíc, to zůstane. Tak pojď, vezmu si tebe, frajere. Hodnej. Já tě pokryju, to je dobrý. To vezmu z boku. Dobrá spolupráce. Dobře ty, frajere. Uh-oh, jsme na středu. Musíme jít. Bacha, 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 bacha. No, dlužíš mi pivo, kamaráde, je ti to jasný? Pivo. No ty vole, už jsem si říkal, že to dopadne katastroficky. Dobrý. Kolik sedíme? 500 na sebe a... No, tak to ne. Jako, tolik peněz a já dostanu frajera, co má sekeru. Frajer, fuj tady byl. Žerlínu, dobrý, kolik jsme získali? 312 tisíc. OK, máme na 3 týdny vyděláno. Vlastně ne, protože máme dluh. Okamžitě musíme jet. 231, melee time. Jestli nebude okamžitě konec, tak jsme v háji teďka. Tak jo, jak po to vypadá? Victory progress, crushed, destroyed. Furt to tak vypadá, morálka je teda v háji, ale už můžeme, wow, těch lidí, co odešlo, dobrý, Sarleon, musíme domů do Sarleonu, zkusíme získat bagáž, to by nám mohlo zvýšit morálku, to je jediné, co mě napadá, tak jo, nazar, co se děje, dobrý. Za 4600, 30 morálky. To je moc slušný. Tak jo, once per 14 game days, OK. To je slušný, tak tady máme ženu, Lady Claudora. Čau. Co tady máme, nic moc teda? Livius Jux. Ženská a už kuje pikle normálně. Ne, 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 ne. Tak, party 75 tisíc. Dobrý, to zvládnem. To zvládnem, věřím tomu, že jo. Jara, počkej, co to bylo? Asasíni? Talber. To jsou všude samý asasíni jenom. To není ty, to co hledáme. Démoni, armáda démonů, repa můžou bejt. Tady, Heretic Kidnappers. To jsou ty frajeři, který hledáme. Tak jednu grupu jsme našli. Ura! Dostat se do sedla a zemřít.
Akorát, že to platí pro ně, ne pro nás. Pane? Šmik, šmik. A je to. Kde jinde bychom mohli sehnat prachy? 100 tisíc. No, jasně, od těch NPCček, od bossů. Když je zajmete, tak místo toho Kulis Gemu bychom mohli získat 100 tisíc, což je super. Když člověk nemá ten mod tu, aby si upravil ty prachy, tak je to asi nejrozumnější brát ty prachy od něj. 100 tisíc místo Kulis Gemu. Krašt, krašt, furt to samý. Haringot. Haringot je teda tady, čili tam taky musí být nějaká grupa. Kenneth. To musí být jedině takhle ty grupy těch démonů, protože to není možný jinak. Uh-oh. Dread Legion a Maltis je tady. Tak to není dobrý. Musíme okamžitě sehnat naši armádu a věc proti ní. Kam jsem je dal? Sem, Garrison. Dust Ridery. Tak, pojďte zpátky ke mně. Takže rytíři, Gatsy, Rogue Knighty, všechno bereme sebou. Nedá se nic dělat. Ty horsemeny můžu tady nechat, Maiden Cavalry se ho přicvičí, jenom ty nejlepší rytíře bereme. 78 tisíc. Kolik je nás? 569. Jo, blbý by bylo, kdyby ta frajerka přijela s tisícovou armádou. Tak jsem v háji. Jakože je to možný, že přijede s tisícovou armádou, protože už se mi stalo, že jsem viděl 2000 u ní. Ha! A teď jako co? Frajerka má... prostě 2000 a nazdar. To prostě nejde. To člověk si musí vzít celou armádu, kolegů, a jít proti ní. Nic víc. Není šance prostě. Nejde to. Tak ale radši dobře. Vezme teda všechno, aby se neřeklo. Že to prostě jenom tak budou... Kvůli tomu. Taktice. Když budeme mít fakt i 2000... aby jsme ji hned mohli zmátit. Tak jo, jdeme na to. Jde se do bitvy. Nedaleko Čezu se vždycky holka spavní. Co to je? Singalští raidři, klasika. Savador, Dahaka Azi, Dahaka Victory Progress, Snake Cult, Fading. Ale mají Dread Legion na mapě. Tak to si moc nepomohli. No, spíš pomůžou. Large Army, nedaleko Marasu. 125 tisíc, ajajaj. Wages for Corsair Party, 46 tisíc. No, pomohli jsme si. Že, no jasně, protože mám ten, že jo. Leadership. O 40% máme menší údržbu. Čili, když si vezmu zase ty lidi k sobě, tak ušetříme. No, teoreticky jo. Dalo by se to tak říct. Tak kde je ta armáda? Kam odjeli? Maltis, kde seš Maltis? Feast v singlu, dobrý, takže tam bude... pažba, tam budeme muset zajet. Large Army nedaleko Pagunduru, kde pa? Je Pagundur, tady. Tady, 851 jich je. Dread Legion. Možná, když bychom je nalákali sem, aby je oslabili, tak by to nebylo špatný. To je ono, pojďte, nebojte se, jsem tady já, můžete v klidu zaútočit. Pojď, budeme bojovat, bude sranda. Ne. Další dva lidi jsou pryč.
Doma je celá armáda. Vaše, když by se... Oni by to zvládli jako. Se snažíme se je trošku nabejtit, no oni nechtějí. Jde o to, že když potom zautočíme, tak aby se mi do toho nesrali ty. NPCčka. Tak jo. Jdeme do toho. 151 Serpent Priestek, 276 Anaconda Knightů. Tohle bude bolet. Časově to vychází na 20 minut. Dobrý. Ale je pěkná holka. Podívejte se na tu holčinu. Ta by stála za hřích normálně. Pěkný rty, pěkný oči. A vede takovou bandu ošouchů. Až se mi chce z toho blejt. A oni jedou přímo na nás. Protože víte co? Mají zpoždění. Oni nezastavujou. A my taky máme zpoždění. Tak se... trošku rozjedeme. Ty vole! Holky jsou zlo. Sakra, uhni. Tady mi křídla jich je docela dost. Tady se možná i obávám, že je možnost, že prohráme. Kvůli těm rytířům. Protože to jsou přesně ty rytíři, kdy mají kopí. Jo, a to pak jako bolí. Nejsilnější armáda bych řekl úplně ve hře. No, anebo taky ne. Vlastně ono je to sporný. Oni mají sílu právě v těchto těch rytířích. Démoni mají sílu v těch Magnusech, že jo? Jo, 62. To je ono. Aspoň tyhle ty rozhodně nedostaneme, tak budeme rádi jenom když prostě co nejméně lidí mi umře. Tamhle. To bolelo. Zase jsou silně obrněnější, no. To je druhá věc. U démonů, tak ty mají jenom ty Magnuse silný, jinak nic moc extra. Tady se to bije a to je všechno. Se nezůstávajte tady. Ty krása, už jsem viděl uštěp. Ne. Chyba. Otočka. Dobrá práce. No tak kluci. 127 zraněných. Jestli to půjde tímhle tempem, tak my jsme v háji. My nemáme dostatečný počet lidí. Já doufám, že prostě tu kavalérii od nich odstraníme. Je možný, že prohráme. Tady bych to i nevylučoval.
Tak. Tak uhni. Spawn. FPS drop. Dobrý, tamhle jich je pár na pěšmo. Je čas asi trošku zase utéct. Záda dobrý. Jakmile sem přijedou Cobra Warrior, tak už víme, že jsme v cajku. S Cobra Warriorem asi poradíme, ale s Anaconda mám moc ne. To je ono. Největší ztráty v celé hře. Čas vypadnout. No tak. Tady je do všech pěšáků. To vypadá 228 zraněných. Prohráme. Nesmíme dostat žádný damage, pak už je to jenom na nás. Ty kraso. Tak. Bojujte! Částečně. Co ten vzadu za mnou dělá? Jako pusy, jak můžete odstranit. Nějaký zbytky. Všude tady jsou. Není místo, kde by se nebojovalo tady. Maltis, nejsilnější frérka. A to mi nikdo nevyvrátí. Konec? Ne, 90, já tady nemám žádný lidi, proto. Tak zkuste bojovat. Já ti pomůžu. Tak, vydrž. Vydrž, posily jsou na cestě, kolipa, 303 lidí je zraněných už, 424 je jejich mrtvejch u nich. To je blbý, já si možná budu muset vzít kopí. Prostě naši rytíři nejsou schopni counterovat jejich. Největší ztráty. To bobito. Uhni. Pomůžu ti.
Ne, ne, do prkený ohrady. Hlavně neumírejte, panové. A seš nahranej. Jako film. Jak to vypadá? 93, 95. No, 400. Že jim ty anakondy normálně ne... nedojdou. Tohle je opravdu fight 1v1. Ježiš, těžká pěchota od nich. Ty jsi mě bacnul. Co teď, co teď, co teď? Dokonce už i ty slabší holky přicházejí na pomoc. To už je fakt hrůza. Jako to teda 96, 119, tohle už je podle mě konec mých lidí, já už víc nemám. Teď se rozhodne. No tak. Okay, pojďte, pojďte, pojďte. Tak to potřebujeme. Když se zastaví, tak máme chvíli čas. Ne! Konec. Prohrali jsme. 110, 85, 580, 429. Ještě tady máme nějakou šanci. Malou. Musíme okamžitě pomoct. Jak jde za mnou? Má kopí? Nebá. Bacha! Dobrý. Tak to vypadá tamhle. No, tak teď už... No, maidenka, maidenka. Wow, už 450. Teď už to vypadá jenom na pěchotu. Jo. Musíme opatrně. Opatrný průjezd. Kanionem. Takže tady jsme nagrovali na sebe. Jo, kavalerii asi už nemají. Že jsme je dodrtili. Ještě zbytky. Zbytky možná pár kusů. Wow, tak epická bitva, bych řekl. Trošku víc jako, že než epická. Nejmasakrovější bitva celé série. Největší ztráty na naší straně. Kluci, jak to vypadá? 1,86, 99.
Musíme brát jinak takhle. Prostě po cestě. Jednoho, druhýho, třetího. Dokud na ně nenajedou kluci. To je jediná šance. Jakmile jsou staknutý, tak to je pro kavalérii docela hodně blbý. Uhni ale ty vole, nebo jeď! Jestli chceš zhebnout, tak prosím, ale já ne. Já mám tady dost práce. Bohužel jsou tady jenom slabí rytíři už moji. Že ti dostávají. Taky slušný kotel. Ale aspoň mají kopí. 40, konec! Ty vole, my to vyhrajeme. Wow! To snad není možný. A konec nebude. V finále se nedožijeme v této epizodě, to je absolutně jasný. 130 kill. Musím říct, že nejtěžší bitva asi. Když si to zrekapitulujeme, tak určitě. Bojovat proti plný Maltese Army. Pážata. Pážata voltů, tady jsou normálně. Kluci, vy jste poslední linie s horsemenama. Ještě, že jsme si vás vzali. Wow, tak teď nebudu podceňovat pážata. Tohle si vychutnáme. Takže Dust Raideri, Battle Raideri, ty to odsrali. Rytíři, tak těch mi není líto. Stalkři. Tak, teďka půjdeme schválně k ním se podívat, jo, dámy a pánové. Jo, ještě moji lidi tady jsou mrtví. Nevadí. 276 anakont rytířů. Nejsilnější rytíři, co můžou stát proti nám. Způsobili takovou ztrátu na, v našich řadách. 531. Serpent Priestky, ty jsou slabí. O těch se bavit nebudeme. Sice taky mají, používají kopí trošku delší, teď nevím přesně, co to je za zbraň. Naše ženská má přesně tu samou zbraň jako oni. Ale nic moc extra efekt. Pěchota, že jo, tak to absolutně se o tom bavit nebudeme. Tak, Maltis, seš moje holka. Ale na druhou stranu mají silný zbraně, když od nich něco získáme. Tak, chtěli jsme se podívat schválně na kopí. Iron Spear. Oni mají vzdálenost 230, 2,25 metru. Jatu, tak ty mají 2,5, čili tyhle ty kopí se nevyplatí. Tak, Maltis, co s ní uděláme? Podívejte se na ní, jo, že už mi dáte tak pěkná holka. Ty vole, ty mě štveš. Ty mě štveš. Hele. Můžeme ji propustit a získáme od ní tajnou zbroj. The secrets of making... No, to ten Knighthood Orders. Red Armor. Výborně. Wow. Mrkněte na to normálně. 625 bylo na 700. Dobrý. Všichni jsou zraněný. Jo. Poslední linie opravdu byly pážata. Ty kráso. My jsme dobře rozmácený. 107 lidí mi přežilo. Je bojeschopných. Wow. Jo, další achievement. No vida. To je krása. O jeden intelekt máme navíc, tak jeden bod. Já bych to viděl, že asi, no... Nevím, do čeho bych to dal. Ty kráso. Do útoku. Prostě. Silnější útok, silnější lukostřelba. Report. Victory progress. Obliterated. Nám by nejvíc pomohlo, kdyby se spavla jedna armáda od každého. A bylo by po ptákách. Takhle si jinak prostě můžeme tady válet šunky
Nic se nestane. Jo? Bohužel. To je pravda. Čili já možná uvidím, budu si hrát tady jen tak, uvidíme, jak se to spavne, nespavne. A až by se spavly, takže bychom když tak pustili další epizodu, protože teď je to absolutně pointless, jo. Co si budeme nalhávat, dámy a pánové. Takovýhle mini ježení, to už by fakt nebavilo někoho. Larry a Marleon Singal. Takže. Mám tady tři turnaje, takže já vím, co budu dělat. Půjdu v oběd všechny ty turnaje. Ať vyděláme nějaký prachy zase. 600 tisíc minimálně od každého. 2-3 miliony nadělám. Uvidíme, jak se to tady spavne. A pak se do toho pustíme. Co vy na to říkáte? Tentokrát snad už fakt jako poslední epizoda. Jinak tady budeme ještě hodně, hodně dlouho. Takže dámy a pánové, hezký zbytek dne. My akorát jdeme dneska do práce, když je ta neděle, nedá se nic dělat, jdeme na noční, tak si to užijte ten zbytek. A zase příště, naslyšenou.